Takže zdarec lidi, tady Gradinovce, zde já vás všechny zdravím u dnešního dalšího videa a dneska jsou to právě naše další aktuality, sedmé, osmé asi, nevím no, takže jdeme si zhrnout, jo. Zase to je několik novinek z Twitteru a teda. Takže vrhneme se první na Johana, takže ten tady před nějakými 4 dny vydal něco o crashích, bagách nebo něco s minecartama, takže to je takové nepodstatné pro nás, něco s helpem nebo s, no, prostě tomu se musím zajímavit, hlavně nám jde o tento příspěvek, který přidal včera, a to je příspěvek o tom, že vlastně vyšla druhá beta verze 0.10, která vlastně opravila hodně těch bugů, možná to šlo právě na tom Google Plus, abyste vlastně tam napsali, vyfotili a tedy, a hodně bugů je tam vlastně vyřešeno. A takže k Johanovi by to bylo asi všechno, že se můžeme podívat na Tomasa. Takže vlastně, když přejeme k Tomasovi, tak tady už těch příspěvků je poměrně více, takže první příspěvek je o tom, že vlastně nějaká nová věc, Precision Toolou, Precision, to se nevyznám, něco nového, co by mohlo být při oblíbené v MCPE. Dále tu máme příspěvek, něco, co vlastně nejde tak dobře na starších zařízeních, na těch novějších, a že je na tom docela zábava. A něco s médiama, takže to je taky takové jenom lehce odbočující. Takže když budeme teda pokračovat, tak tady je teda ten další příspěvek, a to v tom se jedná o to, že o tom dalším snapshotu, který vlastně vyšel včera, ale měl teda víc spíše dneska v ten pátek. Další příspěvek je tu o tom, o nějakých floating, nějakých plovoucích důlních, něco s těma důlníma šachtama. Nějaký taky zajímavý bug. Takže když budeme pokračovat, tak tady je zase něco s podhoubím nebo s čím. No, to nás docela nebe zajímat. Nicméně dále tu máme něco, že vlastně ten bug s těma byl opraven teda potom vlastně s těma plovoucíma důlníma šachtama nebo s čím. MCPE je pořád docela zajímavé dobrodružství. Tady máme vlastně tweet, který je takový nezajímavý, tady vlastně máte ze včerejška, že vlastně vyšel ten build 2 a tady jsou vlastně ty všechny opravené, ty bugfixy a ty všechny věci, takže to si, na to si uděláme zase zvlášť video, což by mohlo být ještě dneska nebo zítra, protože dokud je aktuální, takže to je k tomu. A tady máme něco s černýma s obrazovkami, s nějakým blikáním. To je taky takové, si myslím, poměrně asi nezajímavé. No, takže to by bylo z dnešních aktualit Čecha, že to bylo takových několik drobností, které teda by už bylo víc, ale zase to nebyly všechny tak výrazné. Vyšel nám teda ten build 2, na který udělám určitě zase video. Takže doufám, že se dnešní aktuality líbily. Pokud se dnešní aktuality líbily, dejte palec nahoru. Pokud máte nějakou otázku, tak se nezapomeňte potom můžete zmínit pod videem. A nebo pokud ještě máte v odběrech, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. Já bych se s vámi rozloučil, vidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau čau.